toho mlhavého rána vystoupala nahoru říp podezřelá skupinka mužů vybavená krumpáči a lopatami. Na první pohled podivné propriety k pikniku na posvátném místě našich předků. Tenkrát se stalo něco, o čem psali všechny české noviny, velkolepé články. Vrahou ten den prošel impozantní průvod. Ulicemi vážně vykračovali členové sboru pro postavení divadla. Do kroku tím vyhrávala hudba měšťanské pěchoty, za níž šli pražští sokolové, kteří udržovali pořádek. Pak už přišli na řadu živnostenské spolky, v jejich čele pražští řezníci se širočinami. Sympatie obecenstva jistě vzbudili sladovníci a mláci nesoucí ječmen a chmel. A zdobu jejich skupiny byl na koni jedoucí král Gambrinus. Pokračovali bednáři, kožešníci, cukráři, perníkáři, čokoládníci, soukeníci, postřihači, provazníci, zlatníci a stříbrníci, nožíři, mečíři, puškaři, sklenáři i krejčí. Zvláště bouřlivě byli pozdravováni slovenští bráteníci. Zástupci všech těchto rozličných řemesel měli jedno společné. Po práci se z nich stávali čeští vlastenci. A tak si nemohli nechat ujít příležitost, kdy se v Praze pokládal základní kámen nejdůležitější budovy své doby. Lidi, udělejte plác, za chvíli jsou tady. Pozor na haxny, pane. Teta, vypadl vám knedlík z tašky. Oh, kde pak knedlík? To je špek. Oh, a je fuč. Nedělej ksichty, Kájo. Ticho, ticho, už jedou, už jsou tady. Pánečku, to je ale krásný šutr. Mezi tím, co hraje kapela, prosvištíme si některá slovíčka, která jsme mohli slyšet v hloučku českých vlastenců. Der Platz, místo. Die Haxen, nohy. Der Knödel, knedlík. Die Tasche, taška. Der Speck, slanina. Fuč, být pryč. Das Gesicht, obličej. Der Schotr, kámen. No tak co bude? Nemám na to celý den. Zde vys ten balván, černý jak ta zem, již v kostnici hravali čeští páni. Neb z černa řípu Čech svůj domov vzal, by k světlu spěl u vděčném bojování. A bojoval, když vy jste, Jaroslav jak orel letí a v prach se kácí divý Kublaj Khan. Že jásotem až Radhošť otřásá se, neb s Čechem válčil věrný Moravan. Tam zas náš Boubín, jenž v mračnech brodí čelo věkovzdorné, posílá žebru svou. Z níž prales rostl čumavské hvozdy hradby nerozborné. Ba i ten Blaní, tajemný a tichý, pohnul svou věkotajnou hlubinou. Odvalil kámen, oři zazechtali a svatý Václav jede s družinou. No zkrátka, byli tam ze všech slavných míst naší země.
Úředním jazykem rakouské monarchie, pod níž české země spadaly, byla němčina. Ale nedávno se polozapomenutá čeština začala znovu prosazovat do škol a veřejného života. Čeští obrozenci od konce 18. století dumali, jak znovu pozdvihnout český národ na úroveň kulturně vyspělých národů Evropy. Většina obyvatelstva byla totiž na počátku 19. století národnostně neuvědomělá. Mluvili česky i německy. Ale během následujících let se museli přihlásit k jedné nebo k druhé skupině. A rodili se vlastenci. Pánové, kdybychom se toho dočkali, že bychom ustavičné české divadlo měli, tenkrát bychom také jeden národ byli. Dáš si ještě něco, Prokope? Mám výborný šnicl. No dovol, řízek mi dones. Lid říkám, já z vás zešedivím, vlastenci bláznivý. Jendo, dáš si ještě jedno? Nic mu nenos, je mrtvej. Padl za vlast. Ale co to meleš, když se hýbl? Ty jsi měl vždycky pravdu, kamaráde. Hospodu máme, teď ještě divadlo. Divadlo potřebujeme. A z toho divadla bude znít jen ušlechtilá čeština. A jednou budou všichni mluvit tak pěkně, jako tuhle Prokop. Hergot, chlapi, chovejte se mi tady slušně, když se o vás učí děti. Prokop šedivý to řekl přesně. Divadlo se mělo stát školou vlastenectví a v neposlední řadě školou správné a spisovné češtiny. Ale česky mluvících herců, jak se tehdy říkalo aktérů, bylo mezi profesionály poskrovnu. A tak se obecenstvo muselo spokojit s jejich německy mluvícími kolegy. Mohlo to vypadat asi takhle. Pít či nepít, to je oč to pěší. Vy se nesmála, to není veselý chrá, to je smutný chrá. Neutěšenou situaci českého divadla také trefně shrnul Karel Havlíček Borovský. K divadlu se nám jen nedostává dům, básníků, aktérů a pak publikum. A jak to tak chodí, chyběly hlavně peníze. Roku 1850 přijali úřady žádost o povolení na stavbu samostatného českého divadla. Žádost byla vyřízena kladně. Na to by se nemělo nikdy zapomínat, že divadlo toto vystavěl si národ. Totiž národ v tom smyslu, v jakém toho slova u nás zvláště se užívá. Neplynuli příspěvky k němu ani z panských paláců, ani ze španělských sídel burzovních milionářů. Nýbrž ze skromných příbytků českého uvědomělého rolnictva, průmyslnictva a měšťanstva, z těch tichých chalupek, ve kterých se nám rodili největší geniové, z grošů chudé vdovy, z mozolu chudého dělníka, z toho, co sobě utrhl chudý řemeslník, chudý student, chudý učenec. No, jak vidíme, z pouhých drobáků by tak honosná stavba přece jenom vyrůst nemohla. No, ale dneska už si můžeme směle říci, že přicházely také štědré dary z horních vrstev společnosti. Ano, i mezi šlechtici a továrníky byli jistě poctiví vlastenci. Bylo poněkud jiného ražení. Své národní cítění nevztahovali ani tak k jazyku, který mluvili, jako spíše k zemi, ve které žili. A to už tehdy nebylo in. Tedy, jak se česky říká, v. Vyrostla překrásná budova, kterou vyzdobili ti nejpřednější umělci své doby, jako byl František Ženíšek, Mikoláš Aleš, Josef Václav Myslbek, Václav Brožík a Julius Mařák. Jejich tvorba splňovala přísná národní kritéria.
zobrazovala mýtické hrdiny českých dějin a zdůrazňovala slovanskou historii země. Národ byl na své divadlo náležitě hrdý. Byl to obrovský úspěch. Češi konečně ukázali okolním národům, jak velkých činů jsou schopni. Stavba sloužila především jako národní chlouba a až na druhém místě jako divadelní budova. Hergot sakra. Nová sbírka? Tak oni ho nakonec postavili z doma. Zástupci všech těchto řemesel